šikovně ven Harkavus, tak aby to nebyl icing. Niko, dlouhá nahrávka, tečovaná. Kolí nemůže hrát, by byl to offside. Miškář, jede mu tam Harkavus, vrací Miškářovi. Tak tohle stát není možný, Miškář se trefil. Ze 2 metrů prázdnou bránu. Mohlo rozhodnout do prázdné branky. To si taky musíme pustit, podívejte se, Miškář dává Harkavusovi, ten vrací. A na tohle to nebude Patrik Miškář vzpomínat rád, protože netrefil prázdnou bránu.